Takže já vás tady vítám u mé takové informačky. Bych mohl říct, budu totiž točit, tak se koukněte, jak můžete vidět kvůli tomuhle chatu, tak budu točit MCMP. Takže se můžete těšit na videa z MCMP. Jak můžete vidět, mám diamanty, ale to je tím, že prostě Míra kámoš, on má prostě kamaráda admina a on mi dává třeba diamanty a tak. A on mi dal jen tak diamantů, jak teď jsem jinak mám tenhle barák s kamarádem. S tím asi budu taky točit, aby to bylo trošku zajímavé. Notice. Pridáte Ward, on mi jako dovolil do toho vníst, do toho čestí. Jinak on má Assassin's Creed, tak Assassin's Creed jako skin, tak on furt si tady postavil na barák tohle a dělá jako v Assassinu, jak on vždycky vyleze na nějakou, ten Assassin, jako když on vždycky vyleze na nějakou tutu, tak se rozlíží. No on se takhle rozlíží s tím Assassinem. Jako já mám taky skin. Tak. Počkejte, něco píšu a vidím si tady moje zlato, které jsem tady našel. Jsem si tady uložil home, protože mě ho tady zabili, jsem dal své věci a teď jsem to tady ještě našel. Takhle. Vidíte, tady. Takže se můžete těšit a zdarec. Počkat.